Varování. Toto video obsahuje dost stupidních jokes. Komu se to nelíbí, ať se mi klobouk políbí. Jo a šťastné Vánoce. Ďábel možná zabrečí. Nazdar, skipiďáci. Nějaký kreten zase rozflákal sklenici od okurek. V dnešní době, kdy děti ve škole spamují 6-7, tak jsme tu my. Staknutí v roce 2016 a jsme tu, abychom navařili. A zde jsou vaše otázky na nás dvě nakládané okurky. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical. Bude ask video? Ne. Proč zrovna rozbitá sklenice od okurek? K tomu se váže další otázka. Jak vzniklo to jméno? Víte, k tomu se váže takový jeden psaný příběh. Ozy, rozděláš mi okurky, prosím. Kurva žížo! Zase okurky? Kdo to má furt žrát? Už to mrdám! Kámo, napadá tě to stejný, co mě? Hej, dobrý, ale myslím si, že jsi tam zapomněl podstatnou část toho příběhu. Jako? Ukažte pupky a svět bude hezčí. Ukažte pupky a buďte na ně pyšný. Hej, kutimáni, co dělá to jídlo na té zemi? Tlustej Karl! Jo, tohle. No, někteří mniši si o tom povídají ještě dodnes. Kolik vám je? Takže, když jsme začínali s tímhle účtem, obou nám bylo ještě 17, ale už jsme plnoletí, takže máme svůj free will. Basically si vynásobte 9x2. 9x2 je 18. Kdo nebo co byla vaše inspirace? Kámo, jako basically jsme random objevili ohnivé křeslo. Shoutout. Jakoby basically jsme vyrůstali oba dva na Phoenix pro dubbing a Kovim a Smusovi, takže prostě palky parodií in the house. A jako celkově už jsme jako dávno chtěli dělat něco takového ještě předtím, bylo nám to baví, je to vtipný, rádi se v tom zasněm a je to nice. Já osobně, co bych tomu řekl, já jako TikTok addict, tak jsem dřív sledoval Romana, RDC Crew a viděl jsem jejich fandubbing na Jujutsu Kaisen na TikToku, nevím, některý možná znáte. A kolikrát jsem chtěl joinout nějakou jakoby dubbing grupu, jenže prostě nebyl čas, nechtěl jsem se s tím srát prostě, protože jsem neměl techniku na to. Ale teď už actually snad něco dopadne, takže stay tuned. Podporujete pegging? Hej ty bráško, vím, kdo se na to zeptal. Kamaráde. Na to může odpovědět jenom jeden člověk, který nás sleduje. Doufám, že to na mě nebude provozovat, děkuji. Ano. Váš oblíbený mím, co jste kdy udělali? Když jsem byl ve vězení, udělal jsem tam 9000 kliků, koukni na mě! Miluju to, vždycky se nad tím ujebu. Miluju to, hlavně ten originál, ten týpek, kámo, je mega dobrý. Prostě týpíčo, týpek prostě mi přijde, že fakt vaří z vody, je to geniální, miluju to. Get out! Tak jakože můj je asi nejoblíbenější lehký autista, protože kdo jiný může změnit celý vesmír. A když bych to měl vzít i jako z celkově dubbing community, tak enjoyu tento meme. Hej kámo, co pak se stalo? Gabriel z Ultra Killu mi ojel mámu. Ale no tak, nebuď tak negativní. Gabriel z Ultra Killu neexistuje. Rikouši, proč se nejenom tak potíš? Pomrdal jsem tvojí mámu, zmrde! Blěďme! Kemoško. Jsi dbánek malovaný, kurva. Dobré, sice zajímavé dvě languages, ale Trochu polský, trochu český, Eva Farna. nechápu, kámo, to absolutně prostě jak jako bliadním. Chtěl by si někdy dělat dubbing profesionálně. Jakože určitě bych to rád někdy zkusil. Ano, prosím! Dobře. Ale jakože
bylo by to asi určitě zajímavá zkušenost, ale nevím, jestli bych si tomu chtěl asi věnovat full time, protože mám svoje prostě things. Ale jo, určitě, proč ne? Hodím vám 2 random hovno na ksicht. Počúvaj ma, kamoško. Já vím, kdo jsi. Vím, kde bydlíš. Znám tvoji rodinu. Asi jo, bráško. Jak máte velké fanfulíny? Řekl bych, že 6 až 7 centimetrů. Měl jsi si ty zničit, ne se k ním přidat. Chutnají vám kyselé okurky? Kámo, od dětství je nesnáším, ale možná se přinutím, hej. Challenge za 2000. Budu ho force feedovat kyselýma okurkama. Jste otevření spolupráci s jinými IG zábavnými stránkami shitpostery? Ano, určitě, kdokoliv, cokoliv, prostě stačí napsat do DMs, něco vymyslíme, něco pořešíme. Je. Kde je nějaká nemocnice, kde budou červený orby? Znáš takové město jménem Ústí nad Labem? Tam takový pán pod mostem v kabátu tě určitě vylečí za červené orby. A možná za Grand Prix. No, tohle je taková selection těch otázek, které jsme vybrali. Ne, že bych jich bylo o něco víc, kurva, já jsem tam... No, takže basically tohle asi bylo všechno z těch otázek, které jsme vybrali. Víc jich nebylo, by the way. Anyway, děkujeme za skurvených 1000 followers. Je to šílené. Nechápem. Řekl bych, že to je taky díky takovému trendu, mýmu Remember who you are! Jako ten mím se hrozně chytnul, já to absolutně nechápu, to bylo fakt prostě taková random číčovina. Když jsme řekli, to bude hrozná blbost, tak tam prostě prdnem, protože to je prostě trend. A nějak se to random chytlo, prostě funky. Takže jo, užívejte si hezkého dne, noci. Šťastné svátky! Ano, přesně tak, šťastné svátky, šťastné Vánoce, šťastného Silvestra. My si dáme asi do nového roku pauzu, protože